Minulý týden byla v Příbrami za přítomnosti modelky Simony Krajinové otevřena nová módní prodejna. Více se dozvíte v reportáži Jitky Doubravové. Příbrami se otevřel nový obchod s módou. Dříve jste možná byli zvyklí chodit sem pro koláčky, ale teď do těchto prostor zajdete pro nové kousky. Přijela jste na otevření nového příbramského obchodu, jak se vám líbí? Jsem hrozně nadšená, je tady spousta krásných věcí, už jsem tady zůstala chvilku nestřežená, nikým nestřežená, tak jsem už jedné boty si vybrala, dokonce dvoje. A jsem ráda, že jsem si mohla hned vybrat, je tady fakt spousta krásných věcí, já modu miluju. Takže jsem ráda, že ta italská moda i trošku tady přišla do Příbramy, mám z toho velkou radost. A jaký vztah máte přímo k italské modě? Tak je určitě pozitivní, tak mě moda inspiruje už čtvrtstoletí, v podstatě mě živí, baví, je to moje práce, je to moje záliba, takže já modu miluju a do Itálie jezdím vždycky, každoročně třeba dvakrát, třikrát do roka, čerpat jen tak inspiraci, fakt si jenom sednout tak někde na ulici, dát si dobrý kafe a dívat se prostě na lidi, jak chodí oblíkaný, protože ti Italové přeci jenom mají takový svůj nějaký osobitý styl, který se fakt jako snad ani nedá kopírovat. A já miluju prostě Italii, protože oni mají takovou tu ležérní eleganci. Oni jako kdyby se s tím už snad narodili, oni to snad mají už v kódu DNA, že se narodí Ital a ví, prostě dá si obyčejný tričko a kalhoty, ale všechno to tak nějak jako, oni to umí sladit, oni mají cit pro, nejen pro kvalitní materiály, ale pro dobré barvy, že všecko tak jako ladí hezky a když jdete i na nějakou vesnici prostě odlehlou, že nejste opravdu přímo v Miláně nebo nějakém městě módy, tak všude ti Italové prostě chodí stylově oblíkaný. I ty babičky, ty dědečci na těch vesnicích, prostě když přijdou na ten oběd, tak jsou krásně na oblečený a jako dbají na to, aby jim to fakt slušelo, aby to nejde o to jenom vybírat si jako drahý značky, aby člověk jako musel za to utrácet, ale mně se líbí ten cit a ten cit pro tu módu a vlastně jsou strašně kreativní, mně se to hrozně líbí, takže oni mě vždycky fascinovali v tom, co dělali, nejen jako ty vrcholoví návrháři, ale vlastně i lidi na ulici, je to prostě krása se na to dívat, mám z toho vždycky radost a hrozně toužím potom, aby Češi si s nich brali daleko větší inspiraci, to by bylo hrozně fajn. U mikrofonu máme majitelku Fashion Time paní Martinu Coníkovou. Martino, jak jsi přišla na myšlenku otevřít v Příbrami už druhou pobočku Fashion Time? Myšlenka vznikla tak, že zákaznice nás poptávaly, že by chtěli něco streetového, ne tak krajkatýho, jako mám na sobě já, tak jsme se rozhodli a šli jsme do toho, že otevřeme druhou pobočku Fashion Time Street, kde vlastně zákazníci najdou jak odtílka, pod tričko, pod džíny, tak po sako, což v našem prvním krámu nenajdou. Tam je převážně společenské oblečení. Přijdou si na své zde jenom dámy? Ne, na své si přijdou zde i pánové. Tady se můžete podívat, pán se tady obleče, jak se říká, od hlavy až k patě. Krásné trička, džíny, volnočasový mikiny, saka, máme všeho na výběr. Příbrami otevřít druhou pobočku něčeho, to už teda musí stát za to. Plánuješ se rozrůstat ještě dál, třeba do okolních měst? Plánu to zatím nemáme, necháme se překvapit, jak se povede téhleté pobočce, ale uvažovali bychom třeba o botech, rozšířit boty ještě víc, než máme doteď. Boty ty jsou nádherný, jedny si tady zakoupila i Simona Krajinová. A ještě mi pověz, kdo ti s obchodem nejvíce pomáhal? Nejvíc obchodem mi pomáhala Kateřina Peškařová, Zuzka Stoklasová, Martina Vaňáčová, Broňa Marková, prostě vesměs holky, co lidi potkávají v krámu. Dříve v těchto místech byla pekárna. Jak náročné bylo předělat ty na obchod s oblečením? Bylo to hodně náročné, tohle to by spíš byla otázka na mého manžela, který tady trávil skoro bych řekla každý víkend a půl roku v kuse. Tady se dělalo od podlahy ke stropu úplně komplet všechno. Petře, dnes máš za sebou už druhou akci v moderování a dnes odpoledne si moderoval otevření nového obchodu v Příbrami. Byla to tvoje první akce, co se moderování týče a módy? Asi ano, když se tak zamýšlím, ale musel bych díl přemýšlet a nechci tady teď zdržovat, takže myslím si, že jo, ale nejsem si 100% jist. Jak se ti líbí nový obchod?
Myslím, že je krásný, tak já pravidelně nakupuju ve Fashion Time, takže hodně vítám, že se to rozšířilo více na pánské, protože těch kousků tam bylo málo a vidíte, že už jsem si tady něco koupil, takže já jsem rád, že tady je. Co říkáte na nový obchod v Příbrami? Tak moc se mi líbí a držím palce lidem, jako je Martina Coníková, která tady jasně ukazuje, že i v dnešní době je možný podnikat a podnikat v takovém sortimentu, jako je oděvnictví a móda vůbec. A já osobně k tomu mám velmi blízko, protože jsem původem operátor kožedělné výroby a není to v dnešní době vůbec žádná legrace tohle udržet. Takže přeju jí mnoho štěstí a hodně úspěchů a věřím, že budeme mít prodejnu plnou a spokojených zákazníků. Jak se ti líbí nový obchod s italskou módou? Tak já jsem měla zatím chvilku se tady rozhlídnout, no a už jeden úlovek mám, takže asi to mluví za vše. Pokud vás naše reportáž zaujala, nezapomeňte navštívit nový obchod v Pražské ulici, Fashion Time Street.